to jsem dlouho nehrál. Taj, zdroču, no dneska tady máme další Hello Neighbor, kámo, po také dlouhé době, protože to zase neratočil, kámo. Každé video je prostě, že Hello Neighbor je zpátky, potom zase nic. Potom zase Hello Neighbor je zpátky, ale potom zase nic. A to je hru za, no nevím, či to vlastně je ještě pozoru z té hry, protože je to stará hra. Všel vyšlo kopu nových her, já o tom vím, já si to uvědomujem. Jirka, či o to je zájem ještě, ale zatočíme to, protože proč ne? Keď tak možno poslední krát zatočíme tuto legendárnu hru. Díme na to. Já jsem teda skončil naposledy v té Alfa 2, jdeme na Alfa 3, ne? Či Act. Act 3. Pokračovat. Čo jsem Act 3, ne? A jdeme to hrát. Tak ale toto mi nějak nezdá, já jsem toto už dohrál. Ty špinavci, já jsem toto už dohrál. Dajte mi toto. Kudy si minulý díl, kudy si normálně naposledy díl, já jsem to celé dohrál. Chodte mi do ryti, nebudem to hrát znova. Dohrál jsem to už celé prostě. Skončil jsem v tém apartmáně, odkud se stěhujeme a jdeme se osahem tam. Tady jsem skončil. A tu se tu hru vypel, v minulém díli. Takže já prosím pěkně necigajte, ano? Já prosím, kde jsem skončil. Kámo, počúvaj mě. Já bych si mohl někdy svýšit tady tu senzitivitu tej onej, protože je to strašně... Jak se ovládá, ok, tyto věci a toto berem, že? Toto hádžem. Jazyk soused, přátelský režim, to vám umožní udělat souseda méně agresivní, stane se mnohem pomalším a vypřihnutým... Můžeme zastavit vlastně, přátelský režim se... Jsi. OK, dobré, Jirko, prostě já hrál jsem takovou dobu celou dobu a to je jedno už. OK, dobré, myslím, že můžeme jít. Počkej, co to vlastně máme urobit? Takže. V čase máme zebrat ten kufer, že ano? Co chceš ty, bluko? My o tom ještě nevíme, že se máme stěhovat. Preskočíme, víme o tom, každý to viděl pro boha živého. Já se ještě pamatám, tyhle, jak to byla nová hra, jak se koukal tyhle prvé video. Jak všetci byli úplně taky omega, vůbec nepoznáme nová věc, ty vole. Kámo. Ok, v čem máme zebrat ten klůček, vím. Jo, a odemknu to. Všechno to pesku, čemu se víme, zobudíme a můžeme hrát si. Tvoje se to celé uloží, jako nějak předtím. Kámo, mám tady zase po také době sousedů barák, co si. Nevěříme, ty to se sprintuje, tak vlastně. Začneme asi úplnou klasiku, rozbijeme tady okno. Čauko. Prvá věc je, že seberme kombičku tady. A mohli bychom ho někam jít nahrít. Víš, co bych hrál, to, že bych to nahrál rovnou u nás. Já bych rovnou už chtěl zebrat keycardu, nebo to je asi prvé, co mi tak napadá, že bych urobil včil. Já se absolutně jako nevím, co mám jako právě včil robit. Počkej, to je ten problém. U nás nejde plyn. Faka. Bože, u nás to neurobíme. Běž si ten barák obejít, prosím, já už si tam půjdem. To jsme vždycky štvalo, kam tyto blbeček, tu má prostě tyto nádobí. A je tady. Utekaj, blbečku! Jo, to bylo těsné, okej. Okay. A do ryti, vidíme, a to faká. Aj. Kamera, já tady hovně vidím. Já se trošku zvýším jas na té monitory. To je! Zde to vyšel. Ještě jsem se okno viděl z venkajška. No toto mám nejradši, kam, hej, jak krásný den je. Ryti! Ne, krásný den zamku, nebude krásný, to faka. Už to můžeš. Pora. Kámo, získávat keycardy je jedna z nejlepších věcí, co můžeš urobit. To je další konvička. Zeber to, ty debilko! Hej, nesmí prostě moc tady, jako počká chluku, než to rovno chytí, než to moc jako nehádžem. Aby se mu nezobudil, blbečka. Jsem zase moc dlouho čekal. Ne, prestaň. Nepůjdeš do kuchyně. Nemáš důvod sem jít! Nech si mě nevšimne. Juj! Aspoň bude ráno.
Čo to je zabugované absolútne? Hej, to proste nefunguje. Zžer si tú konvičku nefunkčnú. Víš čo, ja sa stále zaobírať tú sprostú keykartu, počúvam mňa už neviem, akú dobu, asi púl hodinu. Ale ja by som sa myslel, že mohol vienovať jakým inačným viecom. To je treba rozdiť, že si tady dám tyto strané, oné, boxy. Boha, ty debile sprostý! Oh, ty boxy nenávidím! Rýchlo jde sem! Ty sa jí nesnažíš. Chvala bohu. No, co si to je tady, ale na boku? Ježišmarja, to jak rýchlo jde. No, protože to je nová alfa, tady vlastně, jo, je tu tato věc. A já, že tu není. Tak to bude tady sám ta textura, že? A to je, co si? Tu jsi ty dvěra dole, zasrané. Tady jdu na střechu. Aha, zajímavé. Ok, já si budu prokročit na další, já se na to chču vykažem. Já se to chču vykažem pro včílek a můžeme teď tady ukončit. No tu se si zase nemám vědět, či o to máte zájem, či to máme ještě natočit, a obsahu to mám vykašlat, protože já jsem tu hru dohrál, mě to je jedno. A uvidím se v došlo, necesitím, čus.